Krásný den, vítejte u zpráv ze Zlínska. V některých regionech Zlínského kraje nebyla podle analýzy dojezdová vzdálenost záchranářů zrovna ideální. Krajský úřad se proto rozhodl jednat. Postavil hned několik výjezdových základen a další konkrétně v Suché Lozi a Buchlovicích v současné době chystá. V uplynulých týdnech otevřela zdravotnická záchranná služba Zlínského kraje hned dvě nová stanoviště. Jedno je v Morkovicích na Kroměřížsku a druhé v Rožnově pod Radhoštěm. Další nové základny začnou sloužit v příštím roce. Zlínský kraj si udělal analýzu dojezdových vzdáleností zdravotnické záchranné služby a ze zákona vyplývá povinnost 20 minut dojetí z záchranky k pacientovi v celém kraji. No a z té analýzy jsme zjistili, že některé oblasti nejsou dostatečně pokryty. Řeč je o jihovýchodní a západní části okresu Uherské Hradiště. Zlínský kraj se proto rozhodl vybudovat stanoviště v Suché Lozi a v Buchlovicích. V letošním roce již máme vysoutěžené stavbu pro Buchlovice, tak abychom ho mohli v dubnu příštího roku otevřít. A v té Suché Lozi v tuto chvíli soutěžíme projektovou dokumentaci a chtěli bychom začít stavět na jaře příštího roku. Stanoviště v Suché Lozi by mělo sloužit už na podzim roku 2016. Záchranáři budou výjíždět především do 9 okolních obcí. Připravená k zásahu bude vždy jedna posádka, která bude využívat dvou sanitek. Na vybudování nové výjezdové základny zdravotnické záchranné služby v Suché Lozi schválila Rada Zlínského kraje 12 milionů korun. Obdobná částka poputuje na novou záchranku v Buchlovicích. Jihovýchodní Morava pak bude plně pokrytá. Zlínský salon mladých je současnou přehlídkou českých a slovenských autorů do 30 let. Vybraná díla 30 umělců jsou vystavena ve 14. budově Baťova institutu a na zámku ve Zlíně. To nejzajímavější, co nabízí mladá umělecká scéna z Česka a Slovenska, je v těchto dnech k vidění ve Zlínském zámku a Krajské galerii výtvarného umění. Společná přehlídka umělců do 30 let je už 7. v pořadí. Zlínský salon mladých je vlastně takovým doplňkem nového zlínského salonu. A obě tyto přehlídky se konají jednou za 3 roky, následují teda vždycky rok po sobě. A obě navazují na baťovské tradice. Baťovský salon byl populární už v první polovině minulého století. Současná výstavní porota neboli žiry, která je složená z odborníků z uměleckých akademií, galerií i muzeí, klade důraz na kvalitu i originalitu. I když hodnotí mladé umělce, zhoduje se na tom, že jde o zralé a profesionální výtvarníky. Mnozí z nich se skrze svá díla ptají, co v dnešní době znamená umění. Jak se proměňuje, jak na něho společnost, řekněme, nahlíží. Dívají se i tak jakoby kriticky na historii toho vlastního oboru. Pak je tady ale celá řada děl, která, řekněme, jsou spíše v té klasické perceptuální, vizuální rovině. To znamená, že se snaží pracovat čistě vizuálně s tím dílem. Kladou si tu otázku, jak vlastně funguje naše vnímání, proč nás třeba nějaká věc zaujme. Nejpodstatnější změnou oproti předešlému ročníku je počet vystavujících, který se snížil z 50 na 30. Umělci tak dostali víc prostoru a vynikly nejenom malby, kresby či fotografie, ale také trojrozměrná a multimediální díla. A trienále má své laureáty. Cenu Václava Chada pro českého výtvarníka získal Pražan Tomáš Moravec. Cenu Igora Kalného zase obdržel rodák z Košic Erik Sikora. Jednotlivá díla Zlínského salonu mladých jsou vystavená v prvním patře 14. budovy Baťova institutu a v prostorách Zlínského zámku až do 20. září. Právě v zámku se 12. srpna uskuteční výtvarná dílna pro děti. Komentovaná prohlídka s kurátorkou výstavy je pak v plánu 29. srpna. V zámku Lešná u Valašského Meziříčí pořádají během prázdnin tradiční noční divadelní představení. Letošní příběh s názvem Posedlost markýze Artura přenese diváky do poloviny 18. století. V poutavé inscenaci nechybí napětí ani šermířské souboje. Pracovníci Muzea regionu Valašsko obohatili prázdninové prohlídky zámku Lešná u Valašského Meziříčí již tradičním nočním představením odehrávajícím se ve všech zámeckých komnatách. Společně s vypravěčkou příběhu se přeneseme do doby korunovace krále Ludvíka 15. Je to doba středověku, uvidíte tu šerm, uvidíte tu něco tajemného,
a je to napsáno podle historické skutečnosti. Hlavní protagonistou je hrabě Štěpán Kinský, jehož rod je úzce spjat s Lešenským zámkem. Diváci nahlédnou do jeho pracovny, jsou svědky scény ze života rodu Kinských, nechybí přehlídka historických zbraní a závěrečný rytířský souboj. Krom našeho stabilního zámeckého osazenstva nám pomáhají z Hrachovce herci a ochotníci a také máme jednu vzácnou návštěvu, to pana Olšana z Brna Šermíře. Pracuji jako pedagog, externí pedagog JAMU v oboru scénický šermno. To se právě hodilo proto, aby mě nominovali pro roli pana Štěpána Kinského. Pro tento skvělý kus, který mimo jiné je mým životním darem, protože na tuto roli jsem se těšil celý život a díky zámku Lešná a jeho správě se podařilo to, že se mi ten sen a ten dárek splnil. Sokem hraběte Kinského je udatný šermíř markýz Arthur de Chateauloup, který vyzve svého protivníka k osudovému souboji. Richard Šimčík, představitel markýze, se na představení připravoval déle než 3 měsíce. Co se týče kordu, tak je to moje první role. No a připravoval jsem se na to intenzivně a se strachem, protože mám strach, abych nezranil druhého a zároveň, abych neudělal něco, aby nezranil mě. Vstupenky na představení je nutné objednat předem, a to vzhledem k omezené kapacitě zámku. Ještě jsou naplánovány na srpen další 3 představení, návštěvníci se mohou objednat, ještě jsou tam volná místa. Srpnová představení se uskuteční v sobotu 18. a 15. srpna a poslední prázdninový pátek 28. srpna. Začátky představení jsou ve 20, 21 a 22 hodin. Jednou z největších slavností na vesnici bývaly v minulosti dožínky, tedy oslava úrody. Zemědělci na Zlínsku jejich tradici obnovili a chtějí se na nich sejít 21. a 22. srpna v Kroměříži. Dožínky Zlínského kraje nabídnou i v letošním roce program zaměřený na lidovou hudbu a regionální potraviny. Začnou v Kroměříži už v pátek 21. srpna, kdy se uskuteční jarmark, vystoupení mužského sboru Zmutěnic s cymbálovou muzikou Grajcar a souboru Liptov z Ružomberka. Hlavní program se pak uskuteční v sobotu 22. srpna. Ten program je stejný jako v minulosti, to znamená, že začneme v 10 hodin průvodem z Komenského náměstí, který dojde na hlavní náměstí. A tam v 11 hodin zahájíme slavnostní program předáváním dožínkového věnce hospodáři a v našem kraji je nejvyšší hospodář hejtman Zlínského kraje, tak převezme dožínkový věnec. Po tomto slavnostním zahájení bude na programu vystoupení folklorních souborů ze Zlínského kraje, třeba v Sacánku, Hanácké besedy z Kojetína nebo Moravanu Kroměříž. Po 16:00 odpolední na ně naváže dechová hudba Hulíňané a v 19:00 večer Hradišťan s Jiřím Pavlicou. Program, který se bude odehrávat na Velkém náměstí, doplní v arcibiskupském zámku slavnost chleba se soutěží o nejlepší chléb a ochutnávka regionálních potravin. V klubu Starý pivovar pak vystoupí dětské soubory. Dožínky organizuje Agrární komora Kroměříž spolu s městem pod záštitou Zlínského kraje a hejtmana Stanislava Mišáka. Zprávy ze Zlínského kraje jsou u konce a já se těším příští týden opět na viděnou.